Jsme v kategorii Děti hudby Showdance a připravuje se taneční klub Scratch, kde jdeme děčí. James Bond, Nečekaná mise. Růža Slavíčková a Lucka Suťáková má na starosti choreografii. A já jenom poprosím o vaši pozornost, prosím vás všechny, kteří sedíte na schodech, abyste neseděli na schodech, je to z bezpečnostních důvodů. Prosím, nechte ty schody volně, průchozí, neseďte na nich, určitě se najde nějaká volná sedačka. Děkujeme. A ještě jedna informace pro tanečníky a fandy, neseďte tady dopředu před zvukovou technikou, prosím. Uvolněte nám tady ten prostor. Určitě najdete jinde prostor na fandění, na focení a na natáčení videí. Chápu, že chcete dělat selfiečka na Facebook, ale my potřebujeme mít tento prostor volný. Děkujeme. Teď už tedy James Bond a Nečekaná mise. Thank you.
a jeden domácí tým.